Děti, řekněte mi, jaký je vlastně váš tatínek. Rychlý, silný, odvážný a chytrý. Děti, mám pro vás smutnou zprávu. Tatínek dneska nepřijede. Měl bouračku. Děti! Pojďte, jdeme spát. Nebojte se, když si to budete přát, tak taky nepřijede. Ne, je moje auto. Já vím, že jsem se na něj nedal pojištění. Tatí! Je, děti moje! A děti? Ale jak se teď dostaneme domů? Bye.